Když jsme chodili do toho garáži, zamrzlo to. Když jsme chodili do toho vždycky. Ale zkusíme tohle a hlavně chod. Jdeme legálně, vole. Ale víno, ne? Nebo... Kozálka. 3 koruny, brácho. Vem ten klacek se vodí. Vem ten klacek. Jak se ho vem, Haló? Jdu doma! Ty vole, už vypadá ten stránkal, tady je tam místnost, ale to vypadá vyklízený, tady byla postel. Jebat kurvy. Haló? Lukáš. Tu, hahlace. Ne. Jo. Jebat kurvy, hele nápis. No, tak tady je to vydílení. Bylo úplně mě připadlo strach, ty vole, jste vzpomněl, co jste říkal. Pojďte dál. Pojďte dál. Fuj, ty vole, úplně už tam ty píš. Fuh. Hnusný. Tak hnusný pocit. Jeli bo koupel. Jo, tady mi to přebývá, hele. Bacha, jdi. Fuj. Jo, no. Tady byl zajímavý ten nápis. Počkej, ale natáčím. Chákovej cíš, ty vole. Ale, bratánská nespodá. Fuj. Hnusný pocit, no, ještě to zrcadlo tady, ty vole, tak to je. To je vidět, že tady někdo přebývá. To rychle prolezem. Jo, ši. Už se stvívá, vole, to není prdel. Dobře, tak jdem dál. Tak to jo, no. Jeden první a půjdu mezi, vy jste. Neboj. Milan jde první, má klacek. To běž, neboj. Mane, vykouříte za papírek, běž. Ty vole. Vy jste úplný kudý. No, ty potřebí brácho. Deč. Tam jakoby přijdeš tou garáží asi, ne? Proč mám jít já první, hej? Super, víš ty schody, ale tady je vyšší bacha. Myší. Ale na proskomovačku jsou vždycky ty nejdražší hadry. Nejdražší. Tady můžeš dojebal, fakt. Běž, Štefan. Ty vole, jak si to je normálně. Ale půjdu jsme neprošli, mora. Půjdu, ne? Zavři to. Tady byla Marie, jo. Tak to jo, no. Tak to ani nevím. Nikdo tam není. Nikdo tam není. Jsi tam? Nevím, tam vzadu. Bordel tam je. Tamhle bych šel k tím vratům. No, píč, úplně nová guma na motorku. Kámo, tam je bazén. No. To je halda. Ale jo, tohle je takový lepší. Je to větší. Ty píčo, já jsem se posral, no mé. Ty píč, co to je za budu, vole. A ten Štefan. Nemám klíčky od auta.
Já je mám. Co? Halo? No, jakože pěkný garáže. Tady to někdo rozbil už. To jo, no. No co? To je dělo. Tady bych nedělal bordel, ale... Tady je heaven, kámo. A tady, nebo tady je heaven. To... Není to v pí... To máš málo peněz, bro. Fakt jo. Ty vole, a tohle koupit, kámo. To je ono. Ty vole, si normálně zaučil normálně nohu. Máš něco? Jo, ten klacik, brácho. Tam nejdu. To je kár. To je co? To už tak pošleš. Ne? No, vole, máš zápky, tam si vypadá. Teď to možná hořelo, brácho. Týka ten, kde je ten Štefan? 100% to hořelo. Jo no, střecha. A mi dávat bacha pod nohy. Jasný. Tak tam nechceš zahůčet, brácho. A tady je to pěkný. Haló? Tady někdo? No. Jdem dál. Píčo. Z toho nemám dobrý pocit, no. Právě. Ještě falta auto, ne? Jo, no. Daj sem, para. Máš hard, že tam jdeš sám. My máme tížky, ne? Bazén bychom mohli. Můžem. Problém není. Ale nahoru nejdu. Jdeme jenom dole. Je to nebezpečný. Mám když tak klíčky od auta. No. Co? Ne. Ne. Hej, to beru. To není subwoofer. Jo, čudr, máš 2 rekráky. A jo. Dobrý, dál nechoď. Dál nechoď. Ne. Co tam bys je vzal?
Takže další lokace splněná. Takže tak. Tady bude hodně záběrů. Takže to bude asi tak na 2 páry. Takže tato lokace téměř splněná. Takže bude i druhý díl z této lokace, protože je hodně záběrů. Takže tak. Peace out. Takže tady budou 2 páry videí. Dva párky. Takže tak. Tady pěkný bazánek. Budu úplně říkat, kde jsme, že tohle taková lokace. Prostě se nesmí lidi, protože můžou, ale prostě se sem nesmí po správnosti. Takže tak. Takže dva párky tady budou. Párky. Tady jsou moje kaštany. Tuhle tu. Jdem prozkoumat ještě tuhle budovu. A dneska to končíme. Šli jsme radši trošku ve dne, protože tady je to jakože docela nebezpečný sem chodit večer. A tak no. Takže tak. Ale jo, je to tady pěkný. Takový slušný. Štefanovi jsem ukradl klíčky od auta, aby nemohl do auta, protože nešel s náma. Někdo doma? Už je tady někdo doma. Takže tak. To tady je jako docela pěkný. Jo. Jo. Ale jakože on neodjede, Štefík, protože nemá klíčky. Když někdo má klíčky, tak jsme. Ale to byly 100 pro ty. Přesně. Tak. Natočíme Štefana. Půzvěránca. Se na nás bral. Že byl posranej. Tady někdo bude. Takže tak. Takže jezdíme v cizině. No, takže takhle nějak tady vypadá. Jo, celkem. Jo, je to takový akorát, no. Prostě tohle barák je asi tady největší, no. Takže... Co, Štefan? Ta jsou mafiáni. Cože? No. A byl tam světlo na to. Jsou posranej. Hej, byl tam světlo na to auto. Jo. No, nekycal. To by se měl v kapse, vole. Fakt?